Já na tyhle výzvy moc nejsem, ale tahle mě přijde fajn. Je to výzva projektu Matune Free Run. Nominovala mě Verunka, takže díky Veru. Jde o to uběhnout kilometr v domácím prostředí. Jo. Je to výzva, co si budeme povídat, ale já to mám dobrý, protože mám tady vynikající podpůrný tým. To jsou moji fanoušci, ahoj. Ahoj, ahoj, Matěj, čau. Takže snad to zvládnu. U nás to bude spíš taková překážková dráha. Jdeme na to, jdu to tam zapnout. Podívejte se, jo. Jo, tady 3, 2, 1. A jdu na to. Teda musím říct, já jsem si to ještě trošku stížil těmi výškovými metry. Připadám si jako kdybych vyběhl Sněžku, ale za tohle to stojí. Díky moc, podpůrný týme, jste skvělý, jste úžasný. No a já samozřejmě musím taky vysknout ortel nad třemi dalšími nominovanými. Bude to Klára, bude to Míša a bude to Ríša. Tak si to užijte, ale pojďte do toho i vy všichni ostatní, je to sranda. Co jiného teď dělat? Tak se držte a hlavně zdraví.